starostu. Výšpěr nastoupí na slavnostním zahájení vyšší pohárové smíry do Křemačovi. Děkuji, velte přílo hledí pohost.
Thank you.
děkuji, budete se spát do hličku. No ale s tímhle se tahat nebudu teda jako. No však. Se pojďte vzít sami, jo? To je těžký. Nebíril. Hopiku, ty jsi nás kazil. Dát hlavu. Družstva na můj pole. Pozor.